Kavárník Václav Pokorný s ještě mladší Jiřinou Salačovou, dosud spíš působící v triu Alanových sester. Šanson Šumění deště dodnes patří svou mladickou, snad až trochu naivní rozdychtěností k dobově příznačným svědectvím o pocitech mladé protektorátní generace kvůli nacistům načas zaživa pohřbené. Nebylo to tenkrát jednoduché a hudba pomáhala všude, kde to šlo. Hlasovat pro tuto písničku můžete i hned z mobilních telefonů SMS-kou ve tvaru HR Mezera 1944, a to na číslo 87651. Šumění deště bude dnes zpívat Naďa Urbánková.